sobotu 1. září naplnili společenský dům v Hustopečích ochotníci, profesionálové a diváci. Svoji premiéru měla divadelní hra Na dosah, jejíž autorkou je Marie Fasorová z Popic, která nám svoji prvotinu také představila. Ta hra je o dvou párech lidí, kteří spolu žijí. Ta hra je o lásce, o nenávisti, o sobectví, o nadějích a o prohrách. Tohle je speciální vegánský desert, původem z Indie. Říkají tomu v překladu živá země. Jo. Vypadá to, jako by to mělo každou chvíli začít chodit. Já vodu absolutně nesnáším. Ale já bych si ji ráda dala. Voda je přístrojem života, víte? My se teď snažíme, aby Hans přešel jenom na vodu. Je to další cíl, který se nám společně podaří dosáhnout. K divadlu tíhla Fasorová už od základky a svého snu se nevzdala navzdory nepřijetí na hereckou školu. Zakotvila v hereckém studiu Švandova divadla, které její kariéru odstartovalo, a zkušenosti nazbírala také při působení v hustopečském ochotnickém souboru FOR. A jak sama říká, tento projekt by se nepodařil bez skvělých hereckých kolegů a podpory celé řady dalších lidí. Já bych představila členy souboru. Některé jsou už jako z minulosti, s kterými jsem hrála, tak jsem si vybrala některé lidi, které mi byly blízky, jako je třeba Zdeněk Tupý nebo Martin Burian, ale nováček je třeba Natálka Meradová a nebo Pavel Winterlík. Jo? Máme tady taky inspici, to je Hanička Bohutinská, ale není to jenom o těchto lidech. Zatím stojí strašná škála lidí a taky máme výbornou paní režisérku, která to sama dotáhla do konce, a to je Martina Krátka. Potom je tady Petr Burian, který nám dělal světla, a máme tady Tomáše Smetanu, který nám dělá zvuk. Premiéra divadelní hry Na dosah a současně také první vystoupení souboru Motýl, který Fasorová založila, měli úspěch. Zaplněný sál společenského domu aplaudoval ve stoje. A další plány směřují opět i k vlastní tvorbě. Tak já bych jako velice ráda pokračovala ve psaní. Už mám nějaké jako kdyby nápady, které bych chtěla zrealizovat a začít psát novou hru. A ten divadelní soubor doufám v příštím roce přivede do Hustopeč i nějaké profesionální herce, které tady budou hostovat, a chtěli bychom samozřejmě taky pro Hustopeč nachystat nějakou pohádku, aby z toho měli konečně něco i děti. Pokud byste si také chtěli vyzkoušet hrát divadlo, máte určitě možnost. Divadelní soubor Motýl je otevřený pro všechny ochotnické zájemce, včetně dětí. Současně vás také zve na reprízu divadelní hry Na dosah. Tu uvede v Hustopečích v sobotu 20. října a vhodná je pro všechny od 15 let věku. A na závěr patří poděkování. Já bych chtěla prostřednictvím tady té televize poděkovat všem sponzorům a všem lidem, kteří se na tom podíleli, jak psychické podpoře, tak finanční podpoře, a hlavně velký dík patří jako určitě Martině Krátké, která je režisérka a herečka Švandova divadla, a já ji jako za to velice vděčím, protože kdyby ona to nedotáhla do konce, tak tady určitě nikdo dneska asi nestojíme.